Jsi grázl. A teď mám jiný mínění. Jako teď můžu říct, jako že jsi... A to musí. Teď můžu říct, že jsi nejsušější chlap. No to je pravda. Teď ho znám. Já jsem ještě takovýhle chování, jako máš ty. Neviděl. Jo. Takovýhle chování, jako máš ty. Já taky. Jako fakt, to je chlap. Já mám Zinka. Jako já jsem si o něm myslel, že... Taky. A on mě taky. Jako to je chlap, Já jsem jako... stará Takový bába. jako... Já jsem stará babička, ne? Jako já jsem si o něm myslel, že to je kripl. Grázl. Ano. Jako takový chování, jako má A to on. je pravda. Já bych chtěl mít. Za pravdu se nezlobíte. Protože... Jsi frér. U mě jsi frér. Díky bohu. Ale co s U mě, jako já jsem chlap. Ne, že jsem buzera, ale jsem chlap. No to já... A taky jak se chováš ty. Takovýhle chování, jak má on. Já bych chtěl mít. Zavole! Umí. Zavole! Teta jako takové... U mě, to je chlap. Protože... Díky bohu na nebesi, já jsem šťastný za mého synačka. Ne, jako já vám řeknu pravdu. Můj milovaný. Rusou si chtěl. Jako jsi u mě jsi frér. Protože takhle jak se chováš ty. Takový chování, jak máš ty. Nemám slov. Já Lásko si moje. říkal můj starý, říkal, Lásko moje. ke mně jsi přišel dvakrát. Kasky rukas. Ke mně jsi přišel dvakrát. A říkám takový, já jsem chtěl zagrázla, víš co? No to vypadá jenom. Ne, ale víš co? První, víš co? Pohled. Ale ty čo? Čau. Šuky maňo. Tvoje manželka jako, víš co, já jsem mi kolikrát zrovna ani neodpověděla. Říkám, dobrý den, ale... Stydlivá, víš co? Říkám, to jsou lidi prostě, kteří se mají rádi. Říkám, ten bych žil to na tebe. Já ti můžu o sobě říct, já jsem grázl. Ale ty... To neusube, víš co? Ale ty... Na zdraví. Tak, slyšíte to. Jaký frérka, že? Prosím. Roma. To je taky frérka, že? Roma. Já? To je normální. Ne, ale jako... Víš co, vy můžete něco říct? To je mezi náma. Roma. Adelaše. To je moje krevní skupina. Víš co? Co si říct? I když jsme cizí, jak to říká. I když jsme cizí. A jako je to moje krevní skupina. Víš, co chci říct? Tak já tomu nerozumím. Vy tomu nerozumíš? To na žána. Mela. Jako... Ať vám dá pán Bůh štěstí zdraví. Ať vám dá pán Bůh štěstí zdraví. Jo, ale mě říkajte, hele Roma. Já nevím, kde je moje žena. To kečáte. To je nestará. Cože? Já jsem o ní nestará. Kečáte, ty to dobrá hodná žena. Ne, já jsem o svou ženu. Čerovali. Ona o mě se stará, já o ní ne. A proč ne? Já vás zabiju, ale. Já vás biju. Věřte mi. Já jsem takový, já když někam jdu, já velice mám zábavu. To je zabava dělat. No, ten je Roman, San Romano, co san, ale. No, prosím vás, ne. To je špatný kanál, já to nemám. Já jenom říkám, že on je frér chlap. Takhle. Vy jste mi říkal, já tě obdivuju.
Normální kluk. To je chlap. Takže takhle se chováš ty. Správně. Umě to správně. Takže já vidím správně na prostě. Je to. To je moje manželka. Lízá. Podle lidí, ne? Janda! Ondrej, kde? Já to si natáčím. Jo? Natáčím. Ale jak to se u mě, když už závají frén, protože takhle, já taky chlapal znám. Prostě, budeš tady, protože si chtěl nebudu. U mě si stále nebudu. A žiješ, jak žiješ, prostě u mě, i to.